Necháme. Tak dal bych slovo nejdřív stojící. Tak já gratuluju soupeři k vítězství, mají první, nicméně říkám, my určitě doma budeme chtít je potrápit a třeba zkusit vyhrát. Myslím si, že hezký zápas. Tady domácí potvrdili, že jsou favorit a myslím si, že bylo znát, že když hrála ta základní sestava, získala, dá se říct, uklidňující náskok pro zbytek týmu a kterým vlastně pracovala celý zápas. My jsme se snažili to neustále nějakým způsobem stahovat, dařilo se nám to v druhé, ve čtvrté čtvrtce, v těch sudých čtvrtkách se nám to dařilo, právě na tu základní pětku se nám to moc nedařilo. A říkám, my určitě nejsme zklamaný, myslím si, že holky podali statečný výkon proti jasnému favoritu. Dokonce překvapivě vyhráli doskok, který bývá výstavní zbraní Nymburka. Takže z hlediska toho jste naznačil, co nás trošku mrzí. My jsme stříleli, my jsme se připravovali na ten zápas a trošku nás ta střelba zradila. Škoda, protože mohl ten zápas být ještě vyrovnanější, ale co není tady, tak věřím, že na Královce nám to bude padat lepší a že ten zápas z naší strany bude povedený, ale určitě nejsme zklamaný. Zahrál si celý družstvo a myslím si, že byl k vidění docela pěkný sport. Trenér domácí? Tak já si myslím, že Ivan vlastně řekl v podstatě všecko, co jsem chtěl říct, takže souhlasím s Ivanem s tím, že myslím, že naše hráčky trošku soupeře podcenili, především do skocích. Jsme hovořili o dvou věcech, především o třech před zápasem, a to první věc je o tom, že soupeři mají dobrý smysl pro doskok a budou si pro ně chodit. Nakonec nejlépe doskakující hráčka na naší straně Bortolová 7, což svědčí o tom, že naši pivoti byli dobře bráněni. Takže tam si myslím, že došlo k určitému jako zásadnímu podcenění, kde bych řekl, že se projevila velká bojovnost ve Šprá, tak to bylo v 10 týmových rozkocích. To znamená, oni opravdu jako se snažili hodně dobře chodit pro míče. My jsme se na to připravovali, nebo jsme si o tom říkali, tak tady si myslím, že nás zaskočil soupeř. Stejně tak, jako jsme nedokázali bohužel během zápasu pochopit, že Dominika Bohunková opravdu střílí za 3 body a opravdu střílí do držky soupeři. A naše hráčky to nenavnímaly. Jedna zrovna tady sedí vedle, ale byly tam i některé další, takže to si myslím, že musíme zlepšit do dalšího souboje. A já jsem rád, že ten zápas byl relativně vyrovnaný, protože to našim hráčům ukáže, že nelze nikoho podcenit, že je potřeba hodně bojovat a aby se vyhrálo, že vítězství nepřichází zadarmo. Taky bych chtěl říct, že naše střelba zrovna tak nebyla nějak výstavní a byly tam některé i volné střely, soupeř dal dobře zónu, ale některé naše střely byly opravdu úplně otevřený a my jsme nedokázali proměnit a tady si myslím, že právě trošku se projevila ta zápasová pauza nebo ta dlouhá pauza, kterou jsme nehráli. Zrovna tak byly obou straně špatný trestní hody, naší straně byly ještě horší teda, než na straně V, měli 63%, což je špatný, a my jsme měli 50%, což je horší než špatný. Takže tady o tom asi budeme muset zapracovat, protože asi 100 daných je málo, tak budeme střílet 300 daných, aby jsme teda ty trestné hody trefili. Jinak by to asi, nechci, aby to znělo nadneseně nebo moc jakoby sebevědomě, ale myslím, že jsme dělali zaslouženě, že když jsme potřebovali, tak jsme ten náskok si utrhli, ale já jsem chtěl hlavně dneska vidět, jestli může hrát střídající hráčky, a ne všechny mě o tom přesvědčili. Mariano? Tak já jenom tak opakuju, co řekli páni trenéři, že ten zápas byl opravdu vyrovnaný, celou dobu jsme se drželi, takže myslím, že bylo super, že i přesto, že ten začátek nám trošku ujel, tak jsme se dokázali je dohonit na rozdíl 8 bodů, nakonec v poločase to mohlo být i o 5, pak to odskočilo na 10. A bohužel nás ta limitovala ta střelba, trestní hody a trojky, protože ty pozice některé byly fakt krásné, asi trošku nervozita, protože trénovali jsme fakt poctivě a celých 14 dní naplno. Takže se možná trošku podepsala nervozita, nebo prostě to nepadlo. Příliš strach na začátku. No, tak snad jako doufáme, že doma na Královce máme nastříleno, tam vrátíme, trošku zvýšíme naše procenta. A jinak teda jako mě samotnou velice překvapil ten doskok, protože výšková převaha byla opravdu jako výrazná. A proto myslím, že jsme dostali hodně bodů spod koše, což bylo jako naše asi největší ten mínus v obraně, protože si jinak myslím, že jinak ta obrana byla
docela dobrá, my jsme se snažili každá za sebou pomáhat si a zdvojovat a už to tak prostě potom dopadlo. No. Tak snad doufám, že zopakujeme aspoň minimálně ten výkon jako dneska v příštím zápase a ještě zlepšíme tu střelbu. Mančo? No tak mě všechno tady vzal pan Kuruc. A myslím si, že tam byla hodně znát ta pauza chvilkama. Když to soupeř stahoval, tak to párkrát zachránila hodně jejíma trojkama. A na doskok chodila opravdu hodně Véra a dlouhý moc nedoskakovali. Ale určitě jsem ráda za vítězství a doufám, že vyhrajeme další 2 zápasy. Mariano, jak vás připravovali trenéři na to, že budete hrát proti Nymburku, abyste se neklepali dřív, než nastoupíte? Tak hlavně asi obranou, že naše jako priorita bylo pokrýt ty jejich dlouhé 2metrové hráčky, takže jsme se připravovali, hlavně jsme se koncentrovali na to, aby jsme obránili pod košem, což je logický. No. A psychicky vás taky nějak My jsme měli takovou pohodovou náladu. Jasně. Jsme měli radost z toho, že jsme nakonec skončili 7, takže to bylo všechno takový fakt jako super. Dančo, pro tebe to bylo první playoff ligy, takže a nastoupila si už v prvním poločase, to je docela dobrý, i když vím, že úkoly na tebe kladené trenérem byly dost drsný o té poločase, o té přestávce, kdy si dostala velký úkol a určitě to nebylo nic příjemného. No určitě ne, když Ála dostala tu první trojku, tak jsem byla hodně ve stresu, než jsem šla na to hřiště a bála jsem se, abych ji nedostala hnedka taky a snažila jsem se, aby Dominika nedostala vůbec balon, aby k tomu vůbec nedošlo. Ale pak jsem teda jednu dostala, no, takovou blbou a to byla moje chyba. A... To zadal spíš ten koštejné, když to tečovala, No já jsem to tečovala, no. Bohužel to byla spadlo. krásná. A no, myslím si, že to bylo jinak docela dobrý, doufám.